ještě další chráničku. My tam máme ještě další chráničku. Kde? Teď jsou pača. Jako ve výkopě? Jo. Co s tou chráničkou uděláme? Nemáme kde jako? Tak se na to půjdeme podívat. Ano, našli jsme další chráničku a já budu s kamerou přímo u toho. Non-stop. Jo, no to je ta tržnutá asi. A pokračuje tam kabel? Jo. Jo. No, to už je jedno. Ty tady nech, no. Jo, a to prokopněte to, no, už pak neměli kam dát návlek a tak. Vůbec si poslouchejte Tomáše. No, takže potáží stačí takhle, ne? No, takhle do rovinky, chráničku, tu si odřízneme kousek. Třeba až to vezmu vyčištěný, tak věřím, aby tam došel. Nevím. No. Radši tu půjdeme. A jinak tady to můžete to, no. A jestli chcete být za dobře s námi, tak to klidně rozšiřte. To se tady dělá víc. Naposledy v tom